TKT Pavel Staněk, já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme první díl ze hry OMSI 2. Takže jak už jste si všimli, nacházím se ve hře i OMSI 2. Dneska jsme na mapě Středočesko V2 a pojedeme i vekem Crossway LE linku 755 z Benešova terminálu z nástupiště 10 do Neveklova. To všechno musím nastavit. Ještě jo, tady vidíme linku Benešov. Ne, tady to ještě není. Tady Benešov terminál Neveklov jako 13:50, je 12:57, když tak potom posuneme čas. Vidíme 12:57, když se podíváme do autobusu. Tady nám už chodí lidi, ale tak to naše není. Je to od německy, ale tak to nevadí. Hlavně, že to jezdí. Se si nastartujeme autobus. Doufám, že uslyšíte zvuky i vy. Už to jedem. Kurzor mám teda zaplý. Jak? Když si otevřu dveře, jakože jsem přišel. Či si musím zapnout prodávání jízdenek. To udělám hnedka. Tady na Advance, tak. Teplotu máme 23 v autobuse, jsem tady před videem vytápěl. Rozsvítíme si, když mám asi rozsvíceno. Já nevím, jak to funguje, to je jedno, jakože denní svícení není. Ne, není to, že musím si rozsvítit. Tak na panelech, nevím, jaký to bylo tlačítko, jo, tady line numer, to je linka, to je 755 00 a my jedeme podle mě 01. Benešov terminál, Neveklov je to tak, dokonce nám to tady hásí. Jo. Já tomu ještě nejsem, asi jsme připraveni. Ne, mohl bych vám ukázat. Ještě tady stojíme v odstavným parkovišti, když máme teda čas. Je to teda Iveco Crossway. To vidíme. Je to německy, vidíme z SPZ-ku, to je jedno. Je to společnost Transport AS, ICOM, neboli společnost, společnost, která provozuje tyto autobusy tady v projektu Benešově. No, jinak otevírat motor se nedá, nevím, co bychom tady ukázali. Tady toho je spoustu, tady vidíme jízdní řád, vyjíždíme 13:50, budeme tam 14:04 s mojím zpožděním, to tak přibližně je. 13:50, jo, přesně 13:50 vyjíždíme. 14:04, což znamená necelých 15 minut je linka. Plus minus, tady je normální topení. Tady se nastavil krásných 22 stupňů, to teďka asi nebudeme řešit. A jinak ty jsou sami jiný kraviny. Jsou blinkry, fungují všechno. Jo, budeme prodávat lístky, tak na ně budeme vracet peníze, tady normálně vytiskneme lístek a můžeme jít asi. Teď to dá otevřít samozřejmě, to je ještě hasičák. Tady nám má jakási budka, tady je dokonce i čas vidět. Když si někdo bude chtít to, doufám, že jsme na tankování. Asi jo. Jo, jsme.
ti otevřeme dveře. Tady nikdo nechce nastoupit, ne, nechce. Tady do Ečka se napíšem 755 nevekloch, je to tak. No a se můžeme pustit do toho. Posunu čas. Vidíme až 13:50, stačí když dám třeba 13. Když třeba 13:47. 0:0, protože už tam pár lidí stojí a můžeme se pustit na linku. Mám se, kdo to třeba nějak křičel nebo něco. Máme teď ten klakson. No už si vyjíždím na nastupiště. Jakoby za 3 minuty už mám odjíždět, takže na moje jízdní vlastnosti taky nejsou moc za to dobře. Trochu seká. A zahlásíme. Tak. Kluk už chce jízdenku, za 12 korun samozřejmě. Ještě 12. To je 14, 16, 18, 20, 40, 60, 80, 100, 200, 300, 400 a 500. No tak to asi nebude ono. 14, 16, 18, 20, to je 30, to je 50, to je 100, 200, 300, 400, 500. No, máš špatný lístek, ne? Tak to za 12, ne? Nevím, či je zase problém. Jo, to je za 16. Promiň. On má špatný lístek, kluk. Sorry, nevěděl. Tak, pan stojí 32, to je 8 korunek, 10 kačka a chci za 32. No, za minutu, ty vogu další 500, aspoň že 110, 110, 20, 40, 60, 80, 100, 200 a 500, dobrý, nashledanou, další paní. Tak 60, protože vy chcete 40, a vy jste mi 100. Další, já fakt asi vyjedu jen tak tam. 32. Budu to muset dávat na brej, naštěstí už nikdo nepřichází, zavřeme dveře a za 42 sekund, 40 sekund můžeme vyjíždět. Máme se na lidi. A jo, už tady stojí, já se budu hnedka vystupovat, nebo já nevím. Tady to se dá taky otevírat. Nevím, protože lidi stojí ještě 20 sekund, to už tady nechám, chtěl jsem to posunout čas, no nic. Zařadíme a ještě 9 sekund, i když pomaličku už asi můžu vyjíždět. Vyjel jsem o pár sekund dřív, no nic. No a jdeme linku do Neveklova. To je moje první video. Tak doufám, že se vám bude líbit a doufám, že budeme i nadále pokračovat. To je docela dobrý říct, že mi se na přednost v jízdě, nikdo tam nejel. Ale hlavně tady na této křižovatce to bude horší. Tady stopka. Dobrý, tam jede auto. Zleva dobrý, tak počkám, až projede auto. Můžu jet pomalu, tam jede další auto. Ani když tak počká. On bude muset počkat, trošku jsem tam vletěl, ale to je nic. Děláme se, s náhodou nikdo, nic, můžeme jet. Jsem to tady pěkně docela poslal, kámo. Nemyslím na čas, a jo, jedem. Máme minutu ještě v chillu. No, než tam vlastně dojedem, tak to ještě bude trvat, i když minutu v chillu nemáme. Jdem tak, kámo.
Jsi taky dobrý, to jsem vletěl, tak ani autobus si nevšimnul. Jsem tě musel předjíždět. Musím trošku zpomalit. Jsi to taky dobře poslal. Já gaz tomu nevidím. To se seká. No, říkal jsem trošku, ta mapa je náročná. No, naposled si navigaci. Tady docela neznám. Tady poprvé. Ale je to easy značka, taky možnost. A už jsme přijeli na první zastávku, nikdo naštěstí vystupovat nechce a zahlásíme. A kluk bude mít určitě jízdenku, bude chtít, že jo? A jo, za 12. Znovu 500. Dneska fakt nejsou normální. 14, 16, 18, 20, 40, 50, to je 100, 200, 300 a 500. A díky, nazdar. Podíváme si za jak dlouho už máme výjíždět, máme trošku zpoždění. Vystupovat si nikdo nechtěl. Tady jo, na autobusu se mi líbí docela všechno, tady hezky vidět i do zrcátek. A tak. 30. Kvůli tomu přechodu, nebo co to tady je. Trochu uhnu. No, zaparkované auto. Tady docela dobře parkují. Nevím, pokud platí ta 30. A někdo si tam zmáčkl, bude vystupovat. Nevím, jestli je nastavit když si musíte na znamení, tak nevím, jestli je. A jíždíme z obce na Veklov a můžeme už to rozvalit pomalu, rychle jet. No, pozor tady na ty auta, co na krajnici tady. A jo, tuhle linku je docela krátká. My se docela tady ta linka dokonce baví, hnedka už tady máme další obec. To je, aha, to je parkoviště, to není obec, ale tady stejně budu mít zastávku. To je Konopišťská, ne? Benešov Konopiště, já mám pravdu. Aha, to je zastávka tady už. Trošku jsem nevšiml. A byla na zastávku, byla na znamení. A nikdo s námi nechce jet. Mám ještě 5 sekund, už rovnou můžu vyjíždět. A to budu muset počkat. Hm. 13:54. Za minutu tam máme být. Uvidíme. To už to taky může jít normálně rovně. Kam je to lenka na 15 minut, no? No, teď ten terén hlavně nesnáším. Já ho můžu prostě spravit. Dáme hezké, jak je to venku. Z tohohle pohledu jsem taky docela dobrý. Já už to mám takovou zastávku. Pipnul si někdo? Asi ne. Kolik máme sekund? Máme čas? Nebo nemáme? No to může projet už. Kámo, teď jsme to dobí. Naštěstí jsme odbočujeme. No, pan už si zmáčknul. Další zastávce budeme vystupovat. No, tam za minutu máme být. Jo, to je hnedka tady vlastně. A to, že další.
Tady je Vatěkov. A budeme i prodávat lístky asi. Trošku vám dostavím blíž. No, dobrý. A jo, někdo chtěl jízdenku. 32 korun, to je 8. Pade 4, to je pade a pade na zpět, to je na 100. Takový další naštěstí. Dítě nechtělo 30. Na peníze jsem se nachystal, tak teď za 32. Můžeme to pozavírat. Já bych se chtěl podívat, jak se uzavírají dveře. Otevřel bych jim asi nějaký okna. No a my vyjíždíme, už máme zpoždění dokonce. A 40, no chudá auta musí čekat, no. 40 musíme jet. No, 20 sekund. Ještě v pohodě. Je trošku víc za 40, nevadí. To už to můžu, protože konec obce, takže už můžu zase rychle. Nevím, jaká je další zastávka. Václavice, Vatěkov pod Chlumem, zastávka na Znamení bude. Autobus máme 23 stupňů, venku je 25, pokud se nepletu. A je to tak, 25 stupňů. Je pátek, 5.7., což je tenhle den, co to točím. Akorát se auta vpředu za mnou, mě asi nikdy nepřeběhnou. No to je jedno, je to jejich věc. Mě ty auta, když jedu takhle mimo obec, zase to nejsou, tak já nevím. 57, už mám 15. Typnu si někdo? Má. Dobře, to můžeme projet na 6. Další. Pozor, hryby, to tak mám rád strašně. Přiběšice budou. Za minutu, asi přibližně, no, minutu. Byla tady změněna pásma a máme doleva. OK. Se musí blikat nebo ne? Asi ne. No jo, se změnila pásma na 4 a někdo si zmáčknout, znamená, že bude vstupovat. Já nevím, co mám tady tomu říct. Teprve co točím mají simt. Druhá hra, co teď točím. Doufám, že se vám to bude líbit. Třeba i tato linka. Bych to zase přijet třeba zpátky z Naveklova do Benešova terminálu bych mohl jet. Kde to zastávka? No tady, aha, to je už obec, no tak jasně, než bude zastávka. Jo, tady je. Budou nastupovat ty lidi. Zahlásíme. Dobrý den. 110, tak chcete tuhle. 200 taktéž za 110. To je 20, to je 40. 60, 80, 100. Děkuji. A můžeme rovnou vyjíždět. Ty mohu taková kolona. Tyjo. Za náma taková velká kolona. No jo. Prostě autobus prostě musí jet. Tak, jsme mimo obec a 70 můžeme jet. Další je Černíkovice. Zastávka na Znamení. Máme tam přijet ve 2, čili to je asi jedna z posledních zastávek.
Že na Veklově máme být 14:05. Docela dost lidí jede z práce, je pátek. Jo, to je Štadik, aha. A někdo se zmáčknul zase, ale. A dobré, už rovnou moment. Další zastávka na znamení. Máme být 14:01. Zase taková kolona za námi. Zastávka už je tady, tak to tak to brzdíme. Jak dobré nastupovat. Nechci vystupovat, chci spíš nastupovat. Chceš lístek? Jo, chceš. 100 padne, 40. No, 40, dneska jsem to trošku nadrobil, nevadí. 14:50, už mám ještě 10 sekund. No jo, auto mě prostě nepřeběhnete, no. A můžu vyjíždět. Poslední 3 zastávky. I s konečnou, co teďka nebude, takže 1, 2, 3. A to bude konec. Tohodle dílu. Jedeme, to tačím kolem přes 20 minut. Zastávka hnedka tady, tak to je teda moc daleko. Nikdo se nezmáčknu, ale pan bude nastupovat, tak aspoň tady. A pustíme ty auta asi. Asi nic. Počkej, si to zajdu k oblubníku. Nazdar, chceš lístek. Za 32 korun. To je jízdenka s omezenou přestupní, čili to je denní. Ne, denní to není. Přestupní 32, jo, tady. Tak vrátí 8 korun. To je 8, to je 40 a 10 kačka do 50. Děkujem. Zařadíme. No, už máme 5 sekund. To tady vyřídila drak. To zpomal. Tak. Už jenom 2 zastávky a už budeme jako ve. Aha. Je tak. Hášení trošku. Vlastně tak to je poslední teda zastávka, no. Omlouvám se, to nebyly 3, ale. No jasně, teď si pípne, takže teďka, když nikdo, jakože poslední zastávka, bude už ní vystupovat. A meta jedno. No, budu ty. Budu z otáčky. To obec už je tady, jo. Je 50. Jo, tady jsou ještě ty hrby, no. To se pomalu, a tady se to dokonce i opravuje, ta zastávka. 20 můžu jednat. Hrby. Ty doleva. To je tady vpravo. Jít jenom baráky. Aha, tam je slepá cesta. Je. Trošku jsem vyjel na chodník, kde vadí. Jo, teď se to neopravuje. To se opravuje někde jinde. Tady doleva nemůžu, jo, to je tady tato cesta. Ale nevím, jestli kamera dá přednost nebo ne. Mých zkušeností je, že nedává, takže asi mu pustím. No. Natrubím si, protože prostě se na hlavně mi nedáváš přednost. Nikdy, naštěstí, že už jsem minule, když jsem tady majel naposledy mimo kameru, tak
Teď prostě mi nedal přednost, naboural jsem to do něj, no. No, tady už je Neveklov. Doleva, potom to tady asi někde odstavím na parkovišti. Že to i tady to video ukončím. No, poslední doleva. Jo, tady vždycky bývá ty obří kolona a tam už vidím zastávku. Nikdo nejede, můžeme jet. No konečně tady parkoviště vidím, nakonec to funguje, pozor. Bereme auto. A ty mi zastavce. Tak. Vyběhne. Tak. Vyběhl ten řád. Jízdní řád vyběhl, takže to znamená, že jsme to odjeli správně. Dáme si jenom poloční jízdu. My to můžeme vypnout. Tady dáme linku třeba 0,0, to je jedno. Auta už na 100. Autobus už nikdo není. Můžeme zavřít. Světlo si nikdo nepotřeboval, nikdo si nějak nestěžoval. Tak a můžeme vyjet. Tady parkuje kolega. Nevím, to je za značku. Jo, to je jiný zase kolega. Na šestí nic nejde, rozhlídl jsem se. A jinak tady se jde z Neveklova do Letovic, tady ještě po levé straně v mém okénku, kde se teď dívám. Můžete vidět, kde se co a jak jezdí, vlastně zvenku to můžu ukázat. Zvenku jsem řekl. Jo, tady, teď vidíte, co platí v České republice, krásně jsem se. A jinak od téma se jde zpátky do Benešova a tak dále, teď nevím, co jede auto. Počkáme, já se tady zjedu na parkoviště. Jeď, prosím tě. Teď se vypnu blinker, no nic, jedem. Se nepustí, že? No nic. Pojedu tady doleva. Doprava, tak. Hej, ale... Dobrý. Já si to obkroužím a pojedu tady jenom kouselínek. Nepřecházej. Dobrý, zastavil se. A on to stejně otočil. Musím si dát přednost znovu. No, dobrý, auto tam jelo. Tady na šest nikdo nepojede. Prostě zase. Zase tady ten vocaz nejede. Protože jde rovně. Nechápem, já si myslím, že to je jenom jedno to. Jasně, hlavní prostě nefunguje, značky nefungují, na co, že? Neblíkej furt. Ty lidi prostě za tím volantem fakt nejsou normální. Tak přibrzdím. Blinker doprava, že odbočuju. Se tam pěkně poslal, ani se nerozhlídl. Auto, jasně. Zprava, dobrý. Jeď, prosím tě. To nikdo prostě, už můžu jet konečně. Se půjčím tvůj pruh, protože jsem autobus a dám můžu. Stejně ten obrníček tam byl. No, tady je to parkoviště za Penem, tady to zaparkuju. Jeď, prosím tě. No, tady nikdo už konečně nejede. Ne, to už parkuju auta. Oni zaparkujem to tady za autem. Já to můžu zaparkovat, ne? Nebo já nevím, kde tady máme parkovat. Asi jo, protože tady... Já jsem nechtěl, že tady... Ano, to je normálně lidi, já můžu si zajít do Penny. A tak dále. Tak vím na autobus. Zařadím. Ručku dám. Tak. Tak změním, že už nejsem manuační jízda, ale pauza. Správně tak. No a vypnu motor. Vypnu světla, můžu jít. Tak jo.
Já se teda s váma rozloučím, že jste tady se mnou byli. No a zase u dalšího videa, zatím nashledanou.